Dobrý den, já vás vítám u dalšího pořadu Ad Brno a dnes na takové zvláštní téma. Když začal nový rok, tak jsme všichni psali PF25, ale ono to v průběhu roku získalo i trošku jiný nádech. Já jsem to sama objevila na Facebooku, je taková zvláštní iniciativa a je mi velice sympatická, tak jsem si pozvala Jiřího Kokmotose. Dobrý den, Jiří. Dobrý den, zdravím vás. Aby nám řekl, proč on teďka píše PF25. Co to teda je? Co jsem to objevila? Tak původně to byla normální novoročenka. Ne, vzniklo to tak, že můj kamarád Josef Buchta, bandleader B-side bandu, skvělý muzikant, organizátor řady akcí, včetně Groove Festivalu, který bude teď v půlce července, na který se moc těším. Známe a těšíme se. Ano, bude to novinka teď vlastně na Přehradě. Po 18 letech se stěhujou z klubů na Přehradu, bude to vlastně třídenní festival a jako pecka, už se na to těším. Tak my se s Pepou známe profesně v poměrně dlouhou dobu a já jsem dřív pracoval ve veřejnoprávních médiích, dlouhou dobu v Českém rozhlase tady v Brně, odtud se vlastně dobře známe právě s Josefem, a pak v České televizi. A tam jsem skončil před rokem a někdy ke konci loňského roku mi volal Josef, nebo na začátku tohoto, a říkal, ty když jsi teď jako mimo veřejná média, tak už se můžeš vyjadřovat politicky, viď? Já jsem říkal, no vlastně můžu, protože jsem říkal, po čtvrtstoletí konečně můžu, jako jo. A on říkal, no a koho volíš? Já jsem říkal, no tu konečnou, že jo. Tak říkal pojď do hospody, já ti to vysvětlím. Ne, teď si dělám legraci, jo. Trošku teda narážím, že jsem prodělal ve svém životě takový ten churchillovský obrat, jako kdo nebyl v mládí levičákem, nemá srdce, kdo jim je ve stáří, tak nemá mozek, rozum, tak už jsem starý teda. Ale takže jsem prodělal tady ten samozřejmě taky ten přerod, ale s Josefem vidíme ten svět jako velmi podobně. Jsme rádi, že jsme prostě v Evropské unii, že jsme v NATO, že máme vládu takovou, jakou máme, že žijeme v zemi v takové, jaké žijeme a jsme tu moc jakoby rádi a chtěli bychom se to uchovat. A my jsme sledovali to, jak vlastně funguje ODSK Spolu a vlastně hodně fandíme i proto, že jsme teda tady z Brna, a já jsem teda původem z Prahy, já jsem domestikový. Na to ještě tak přijde řeč, nebojte. Aha, výborně, bude komická vložka, hurá. Tak jsme se rozhodli, tak jsme se začali bavit o tom vlastně, jak nějakým způsobem Petra Fialu podpořit, protože jsme měli trošku jako dojem, jak furt vyskakujou na sociálních sítích, nebo na nás vyskakovali, nebo byly i reklamy, billboardy, že to je nejhorší premiér a úplně prostě zástupce ďábla na zemi a tak dál, že jo. A toho Petra Fialu jsme nějakým způsobem znali, Josef o něco víc a jsem říkal, jako teď to přece takhle jako není, jako jo. A že co s tím budeme dělat? No, já jsem říkal, no ale samozřejmě my jako nevládneme žádnýma marketingovými penězma a už vůbec nemáme nějaké jako extra konexe do těch stran a do Spolu a do politiky. A tak jsme řekli, tak pojďme udělat prostě nějaký jako večer prostě na podporu Petra Fialy, aby on měl pocit, že v tom není sám, jo, protože ono, ať už jste na špici, já jsem byl trošku takovej jako otloukánek v managementu Českého rozhlasu, kdy si Pepa jako bandleader prostě i podnikatel v zábavním průmyslu to taky nemá jednoduchý a prostě člověk, který ví, když jste prostě trošku vepředu, jak to není snadný a jak to není příjemný. A to my jsme teda proto proti panu premiérovi oba dva, tím se nechci Pepo teda nějak dotknout, Pepo, promiň, jo, ale je to tak, jako jo, my řešíme jako marginální problémy oproti němu. Tak jsme říkali, tak nějak ho prostě musíme podpořit, pojďme udělat nějaký prostě večer, kde pozveme naše kteří ten svět vidí stejně, pozveme tam prostě kamarádů, kteří třeba to taky vidí stejně, ale hlavně jsme tam chtěli dostat i jakoby lidi z našeho okolí, kteří třeba pana premiéra dřív volili, ale teď z nějakého důvodu nechtějí, že je něco zklamalo, nebo sedli trošku na ten marketingový lep toho nejhorší premiéra, drahý energie a to, co jsme tady všichni konec konců zažili a co byl fakt, jako jo, to, že se tady zvedly náklady na životy, jako je pravda, ale nemyslím si, že jako příčinou toho je Petr Fiala teda, jo. Takže jsme se dohodli, že uděláme nějaký takovýhle jako podpůrný večer, udělali jsme to ve vinárně Korek and Wine, myslím, že se to jmenuje, v Městském divadle Brno, tam vlastně v areálu, tam ve dvoře nádherná vinárna, příjemný prostředí.
A pan premiér si udělal čas, na nás nějaké 2,5 hodiny a udělali jsme s ním takovou jakoby diskuzi, kde si myslím, že i on se cítil dobře, protože marná sláva, pan premiér je vysokoškolský pedagog, hlavní profesí, založením a není to takový ten typ, který prostě bude jako objíždět prostě nádražky 4. cenové skupiny, nechat tam po sobě házet vajíčka a rajčata, proč by to taky dělal, ale je to člověk, který se rád potká podle mě s lidma, kteří smýšlí kriticky, ale chtějí se o tom bavit. A myslím si, že ho i trošku baví jako přesvědčovat lidi, kteří, teď ho jako hodně odhaduju, já ho zase až tak jako dobře neznám, ale že ho baví přesvědčovat lidi, kteří třeba mají jako trošku jiný názor, anebo kteří chtějí něco vysvětlit. V tom teda v sobě toho pedagoga nezapře mimochodem. Jo. A vlastně si myslím, že to byl formát, který jako jemu ohromně sedl, my jsme z toho měli skvělý pocit a taky se nám podařilo dát prostě poměrně dost výstupů z toho na sociální sítě a naraz trošku, alespoň teda v té naší sociální bublině, se to změnilo. My jsme tam dali, nás bylo na začátku 8 těch lidí, kteří jakoby nějakým způsobem tu iniciativu založili a my jsme to dali na svoje Facebooky, Instagramy, začali jsme to nějakým způsobem šířit dál, že jsme se s ním prostě potkali. Je to občanská iniciativa, potkali jsme se s ním jako rovním, když to tak řeknu, při vší úctě k panu premiérovi, prostě občané se potkají prostě se svým předsedou vlády, kterého nějakým způsobem zvolili. A naráz prostě jsme zjistili, že to byl příjemný večer, že pan premiér vlastně na těch výstupech z toho byl jakoby velmi uvolněný, protože mluvil naráz jako k jinému publiku, než asi normálně musí mluvit. A bylo to prostě strašně fajn. No a tak vlastně naráz potom se to podařilo tak, že to přeskočilo ještě do dalších míst. Břeťa Rychlík volal Stanislavu IX., významnému disidentovi, že jo, kdysi do Zlína. On tam má prostě několik kamarádů, Pavla Jungmana, bývalého disidenta, taky Jošku Holcmana, výborného literáta a taky dlouholetého soudce u soudu ve Zlíně. Což je mimochodem taková odbočka, protože Josef Holcman ještě za komunismu, kdy soudil, tak vlastně Stanislava IX. Zachránil, protože Stanislav IX. Držel hladovku. A on byl jediný soudce, který sebral tu odvahu, že ho vlastně propustil a zachránil mu tím život. Jako. Takže tyhle ty dva lidi, kteří vlastně svým způsobem za toho totáče stáli jakoby na opačném břehu, tak takhle dal dohromady. A oni se vlastně shodli, že taky chtějí podpořit Petra Fialu, zorganizovali to samé vlastně ve Zlíně, pozvali tam svoje přátelé, svoje kamarády. Pak se to přelilo takhle vlastně jako do dalších měst. No to těch míst už bylo opravdu hodně, já sleduju vlastně váš Facebook. Poslední byla Praha, kdy jsme vlastně v den natáčení tohoto podcastu, tak to bylo včera, takže teď jsem jako plný dojmů z té Prahy, kde to taky bylo fantastické. Tam přišel prostě Jan Rejžek, Jefim Fištejn, spousta jako významných podnikatelů, mladí lidi, studenti a naraz prostě ta jako komunita těch občanů. Jo? Samozřejmě se tam přišli podívat i třeba lidi, kteří nějakým způsobem jsou spojení se stranou, nebo jsou tam nějak činní, ale hlavní to gro byli ty občani, se tam prostě přišli podívat a podpořit Petra Fialu a tak jsme vlastně řekli, tak asi jako vzniklo naráz jako něco velkého, nebo velkého, jako něco většího, než jsme čekali. No a teď jsme přemýšleli, jak to teda nazvat. Jsem říkal, hele, tak je furt začátek roku, to bylo v tom únoru. On jsem říkal, tak PF, Petr Fiala, tak jsem říkal PF 2025. Takový ten styl trošku té západní politické kampaně, jak tam stojí s těma ceduličkama, že jo, a teď tam mají to napsané nějakou tu zkratku, iniciály toho kandidáta nebo jeho jméno, že jo. Tak jsme řekli, tak prostě PF 2025. A aby jsme byli moderní, aby to bylo na těch sociálních sítích, tak jsme přeto dali ještě ten hashtag, ten křížek. Takže takhle to vzniklo. Je to obšírný, ale tak to vzniklo. No. Jo, je to hrozně hezky. Já jsem to zaznamenala jednak teda jako facebookovou iniciativu a pak mám kamarádku, která se zúčastnila, myslím v Blánsku jednoho takového setkání a také si to jako pochvalovala, že to bylo opravdu příjemný a vlastně s kýmkoliv mluvím, tak každý říká, že to je tak hrozně fajn být někde, kde lidi nenadávají, kde se jako zeptají na to, co ho trápí, protože samozřejmě jako není svět ideální. Zeptám se, jsem jako třeba s něčím rozčílený nebo něco mě trápí, ale zeptám se normálně a chci slyšet odpověď. Není to takový to jako pořvávání jenom té své pravdy. A všichni vlastně opakují to je tak fajn se fakt jako bavit normálně, neřvat po sobě. Jo, já dám totiž vlastně jeden příklad, vlastně proč jsme taky jakoby rádi, že se to tak jakoby uchytilo a že pan premiér má možnost ty věci vykládat, protože žijeme v hodně složitém světě a
bohužel taková ta jako jednoduchá řešení prostě nefungují a neexistují hlavně. My jsme se tam, já to ukážu na jednom ilustrativním příkladu, kdy pan premiér sám říkal, ano, prostě chodí opozice a říká, my máme nejdražší energie. Ano, v jistém segmentu máme nejdražší energie, ale týká se to třeba těch lidí, kteří doma akorát svítí. Takže vlastně jim se třeba ty energie, ty zálohy na energie prostě zvedly, já nevím, prostě z 300 korun měsíčně na 420. Jo? A naraz prostě jasně, je to prostě o nárůst o čtvrtinu nebo o polovinu, nebo já nevím co. A je to pravda. Ale na druhou stranu potom třeba velké podniky a tak dál, ty nárůsty neměly zdaleka tak velké. A upřímně řečeno třeba ani ta cena té energie, té elektrické energie není tak vysoká jako jinde v Evropě, prostě v tomhletom segmentu. Ale to, že prostě si jako někdo vezme jenom půl té pravdy nebo čtvrtinu nebo jenom její část a pak řekne, to je ta pravda, no tak ano, jo, má pravdu, no ale tady naraz vznikne prostor to vysvětlit. A to se mi na tom nejvíc líbí. A to teda můžu přidat svoji trošku do mlýna. Já jsem se před 14 dny potkala se svými přáteli z Itálie, s kterými jsme se dlouho neviděli. Pořád jsme si povídali o politice, oni mají velmi podobné názory. Já jsem byla fakt v šoku a doteď na to přemýšlím. Tam je úplně stejný narrativ. Takže v jednu chvíli ten můj kamarád říkal, no jako jasně, tak my máme prostě nejdražší energie v Evropě. A říkám, počkej, ne, to nemáte vy, my máme nejdražší. Takže vzniklo soutěž, kdo má nejdražší energie takže v Evropě. jsme se chvilku hádali, kdo má nejdražší energie v Evropě. Ale když jsme se pak začali vytahovat ty jednotlivé věci, tak já jsem říkala, to není možný. Jako Itálie je přece úplně jiná země než Česká republika. Jak to, že zaznívají úplně stejný narrativy kritiky té vlády. Já se nechci pouštět do žádných konspiračních teorií. Ne, to není o konspiračních teorií. Ale bylo to pro mě strašně překvapivé. To je o jednoduchém chování jako lidí. Prostě ta opozice, nebo prostě ty, co jako chtějí se dostat k vládě a oni teď nejsou, tak pro ně tohle to nejjednodušší. Vytáhnout jako něco, co vlastně jako je pravda, ale jenom z části a na tom se točit. Jo, řeknou, my máme nejdražší energie. Jasně, ale je to v nějakém jako velmi malém segmentu. Nebo i v Itálii také jede jako drahé potraviny a nesoběstačnost. Byli jsme soběstační a už nejsme. Úplně stejné věty, jako se jako používají tady. Toto mě třeba fakt šokovalo, že vlastně úplně jiné evropské země a je řeší to též. Proto taky říkám, ta iniciativa je superová v tom, že vlastně taky jako se tam potkávají lidé, kteří jsou jako schopni nad tím jakoby uvažovat. Potravinová soběstačnost je prostě kravina. Naprosto, v dnešní době, zejména když prostě i třeba co se týká jako pochutin, jako, jo. Spousta lidí má ráda olivy. Jo? No tak si je tady vypěstujte v severních Čechách, tedy když chcete být soběstační. Jasně, že to nepůjde. Že jo? Když si dneska koupíte, prostě půjdete do Alberta nebo prostě do jakéhokoliv prostě jako supermarketu, tak zjistíte, že prostě polovinu těch potravin, nebo polovinu ne, přeháním, ale určitě jako velkou část potravin, prostě, které si lidi tady kupují, tak prostě tady ani nevyrobíte, protože to prostě není možné, protože tady tomu máme prostě podnebí, nebo nemáme moře, nebo jako spoustu jiných věcí. Jo. Takže ale tak je to taková jako hezký klišé, že máme každý být pije jako... kafe. Jo, úplně těch plantáží nemáme tady tolik. Právě, no, jako... jo, tak jako co je potravinová soběstačnost? Jako tyhle ty pokusy, hezky znějící slovo. Je to hezky znějící. Samozřejmě já taky jako se trošku občas pozastavuju nad tím, že brambory tady jezdí jako po celé Evropě, že se kolikrát jako vyplatí producentům třeba zejména prostě jako masa transportovat prostě v selata v kamionech, jezdit s nima přes celou Evropu a oni mezi tím tam jako se v tom kamionu vykrmí na jateční váhu a vlastně nemají nemusí mít nikde ty vepříny a tak dál. Jako jo, je to, některé ty věci jsou jako divný, ale není jich většina. Jako, jo. Samozřejmě v každém odvětví je nějaký bizár. Včetně třeba jsme na Jižní Moravě, tak vinaři, že jo, taky prostě třeba vína z Jižní Ameriky jezdí, že se prostě, že v Jižní Americe je sklidí a to vinařství je na té lodi. Tam prostě jakoby presujou to víno a potom v Hamburku, prostě potom, co tam loď jede 3 měsíce. To stejný drubežárny, že jo, taky na lodích. Jasně, no. stočej prostě už potom jako tu šťávu prostě tady zase do cisteren, takže jim odpadá vlastně jakoby to vinařství, protože to vinařství se děje na té lodi během toho transportu. Jako. A je to bizarní, ale prostě jako je to tak, jo. Ale rozhodně to není podle mě jako většinová část naší. Já si myslím, že potravinová, jenom ještě třeba u té potravinové soběstačnosti, myslím si, že má smysl v rámci Evropské unie
tak to je téma, o kterém se dá bavit. Jako Evropa vzájemně si myslím, že díky tomu volnému trhu, který máme a tak dál, tak ano, tam asi se můžeme bavit o tom, jako, že budeme víceméně, ne, určitě ne 100%, ale jako z velké části, že můžeme být potravinově soběstační. Ale Česká republika, tak si nedávejte pomeranče, jestli chcete být 100% soběstační. A proč si vlastně myslíte, že jako tolik lidí se tak, jako řekla bych, až jako těší tou blbou náladou, že tak jako fakt to mají rádi. Já to vidím i ve svým nejbližším okolí, v širší rodině, že jako objektivně, a i když si to říkáme, jako fakt se vám nikdy nežilo líp než teď, jo? Jako objektivně, ale stejnak je tam, no ale víš, jak je to drahý, teď je to úplně jako hrozný. Jako proč to tak máme, že tak jako hrozně milujeme být jako v krizi a v té spálené tak, zemi? Jako jednak se o tom jako líp mluví, že? Jako o tom, že jako je blbá nálada, jo? Že naraz se to tak jako líp rozebírá. Jo? Když jako někdo řekne, jak se máš, mám se dobře, aha, ok, v pohodě. Jak se máš, mám se blbě. Já, co se ti stalo? Tak nevím, jestli je to jako ze škodolibýho zájmu, jako má se blbě, co mu je, má se hůř než já. Má se hůř než já, možná to teda taky hraje roli. Jo? Ale takže tady tohleto, jako, že to nadávání si myslím, že nevím, jestli je to jako v genetickém kódu lidstva. Řekl bych, že tady možná jako u nás ve střední Evropě to takové jako trošku je. Furt to remcání a mrmlání, ale já si myslím, že vlastně je to trošku dobře, protože kdybychom se furt plácali po zádech a jakože všechno zalitý sluncem a super, tak ono vás to zase jako moc nemotivuje k tomu jít dopředu. Ale nesmí se to přehnat. Nesmí se to přehnat a myslím si, že teda je, a to mi teda mimochodem moc taky sympatický pan premiér, kdy on svým studentům říkával cestujte. Ano, já jsem jeho student. Jo, ano, tak sledujte, cestujte a sledujte prostě ty lidi v té zemi. A nemyslím teď cestování, že prostě pojedete nikam do Chorvatska nebo do Egypta, tam se ve 4hvězdičkovém hotelu prostě vyvalíte na pláž all inclusive a po 14 dnech zase jako Smartwings zpátky. Jako jo. Tohle nemám úplně jakoby braný jako cestování, to je relax, ale mám na mysli to cestování, že opravdu prostě pojedete někde do nějaké země, potkáte se tam prostě s obyčejnýma lidma. Nejlepší je, já jsem to štěstí třeba měl, že vás třeba pracovní povinnosti zavedou do zahraničí, takže tam musíte jednat jako se zahraničními partnery, s běžnými lidmi, ne s těmi, co jsou v tom rezortu. Mnohdy v těch rezortech taky jako pracují Filipínci, že, který vůbec jako nevědějí, v který zemi jsou. Tak vlastně tohleto poznávání těch lidí a tohleto cestování je jako ohromně důležité a je fajn, když se potom vrátíte sem do České republiky a fakt jako zjistíte, že se máme jak prasata v žitě. To říkám jako s plným vědomím všeho. Máme tady spoustu věcí, které můžeme jako vylepšovat, zdokonalovat, ale máme třeba zdravotnictví a máme ho nastavený tak, že když prostě se vám tady něco stane, tak vás nenechají skapat na chodbě nemocnice nebo před nemocnicí. Je spousta států, kde to tak mají. A vyspělých států. Jo, na vyšetření, kde čekáte ne týdny, ale měsíce i roky. Dobře, tady taky nadáváme, že prostě to třeba trvá 3 měsíce. Jo, ale je to furt jako v nějakém jako dohledném horizontu. Ale jsou země i západní Evropy, kde jako ty vyšetření jsou jako v nedohlednu. Jako. Pak jsou země na světě, že který třeba vůbec nemají systém zdravotního pojištění, anebo takový, že prostě si tam můžete platit jako různé tarify a když si platíte ten nejlevnější, co si platí většina těch lidí, tak vlastně pak jako zjistíte, že vlastně v tom jako moc toho ošetření nemáte, že jo? A když se vám stane jako, nedej bože, jako něco horšího, tak pak z toho špitálu jako odejdete s fakturou, na kterou si musíte vzít hypotéku regulérně. A to, že tady máme vlastně víceméně jako veřejné školství, až vlastně jakoby vlastně do profesury, jako tady do nejvyššího vzdělání, jako můžete a máte to vlastně hrazený státem. A pozor, to školství jako je na velmi vysoké úrovni. To není o tom, že se tady naučíme jako číst a psát, ale jako, že fakt máme dovednosti v téhleté zemi. Tak to taky nikde není. A kombinace toho, že máte vlastně jakoby dostupné zdravotnictví, které je hrazené z velké části nebo z drtivé většiny tady tímhletím systémem jako veřejného zdravotního pojištění, že máte školství. Tuhle kombinaci skoro nikde nemáte na světě. Můžeme se bavit o našem sociálním systému, jestli je štědrej nebo není,
Jestli to není ta štědrost, jako jestli prostě zneužívání sociálních dávek, ale taky si tím platíme jako sociální mír. Moje máma pracovala léta v diagnostickém ústavu jako psycholožka, kde se prostě potkávala vlastně s lidmi, kteří třeba jako se nejsou schopni starat o svoje děti, nebo nestarají se o ně. Takže vlastně asi podle mě jako ze společenského hlediska úplně jako to nejhorší, to dno té společnosti. Ale vlastně to, že máme ten systém těch dávek tak, jaký máme, a bavíme se o tom, že je prostě strašně drahý a možná moc jako štědrý, tak taky přispívá k tomu, že tady máme sociální smír. Je to tak, no. Jo, my nemáme tady jako mezispolečenský rozbroje, nějaký kastovní systém a já nevím, co všechno. Nemáme. Jo. Takže jako ve výsledku si myslím, že to je o tom, že prostě asi málo taky jezdíme do toho zahraničí se dívat na to, jak tam ty lidi žijou. Jo. Takže to, že se máme se sakra dobře, i co se týká bezpečnosti, že jo, tak jako máme samozřejmě tady města, kde jsou nějaké v uvozovkách vyloučené lokality, ale rozhodně to nejsou takové vyloučené lokality, jako třeba ve Stockholmu, v Paříži nebo v New Yorku. No, kde člověk opravdu nevstoupí. Jasně, no, já jsem to zažila v Bruselu. Já jsem si říkala, že to nemůže být přece tak hrozný, tak jsem směle vyrazila ještě s jedním kamarádem a musím říct, že jsme teda ale jako fakt rychle odcházeli. Jasně. On si to člověk ani neumí představit. Já jsem totiž vyrostla v Brně v Husovicích, což neustále je jako že jo, vyloučená lokalita na Vranovské. A tam jsem chodila i do školy, takže jsem si říkala, tak jako pro mě jako Bronx vyloučená lokalita není něco, co bych, ale to se nedá srovnat. Tady se cítím naprosto bezpečně. Já tady v Brně v Bronxu žiju na rohu Kernerky a Bratislavské. Aha, jako jasně, jako má to své specifika, pochopitelně. Ale nejde vám tam o život. Nejde je to o spíš život. takový jako folklor, když to tak řeknu, nebo něco nad čím jako pak se jako smějete, a když někde řeknu, že bydlím na Bratislavsku, že jako jo. Ale není to o to, že by vám tam jako šlo o život, že? Ale když jdete do některé z těchto čtvrtí, tak tam jako o tu peněženku přijdete určitě, no a bylo ten život jako možná. Bylo to fakt nepříjemný, jako, no. Bylo to opravdu, fakt jsem se jako bála, jako byť nejsem bojínek, tak no a zase to prostě neznáme. Možná nás trošičku pálí dobrý bydlo, jako já se bojím, aby to taky je. Aby to nám taky pak ten osud roli, neukázal, vlastně. že to teda fakt může vypadat jinak. Ale je to o tom, že vlastně jinak, jako si podle mě neumíme jako opatřit to srovnání, jo? Že vlastně fakt si myslím, že můžeme být hrdí na to, jak se tady ve výsledku jakoby k sobě chováme, jak se tady vlastně jako máme dobře, co tady naši předci vybudovali a my se to teda snažíme úplně jako nepokazit a budovat to taky. Jako máme se fakt dobře, ta naše společnost je taky jako velmi organizovaná. Dneska, když si prostě na Jižní Moravě vzpomenete, že prostě chcete jet jako v neděli nikam na koš do jakýkoliv dědiny, 4krát za víkend vám tam, nebo teda za sobotu, za neděli, minimálně 4krát vám tam jede jako autobus do každé dědiny. To taky není všude. Jo. Takže dopravně všechno, jako fakt se máme jako moc dobře. Jo. Já vždycky, když jsem byl v Americe, tak tam jsem to vlastně jako pochopil, co je jako stesk po domově, když to tak řeknu. A bylo to super, já kdybych měl možnost zase do té Ameriky, tak tam jedu hned jako v cuku letu a rád se tam podívám a viděl jsem New York, splnil jsem si svůj sen, byl jsem potom jako i v Detroitu, kde to bylo zajímavé, to byla taková ta Amerika už. A zrovna ten Detroit, tam jako to je oblast, kde vlastně byl silný automobilový průmysl, pak to všechno zkrachovalo a tak dál. A teď tam prostě ten Detroit taky, tam se prostě hokej hraje v 11 dopoledne, aby prostě to jako potom už moc jako se neprotáhlo do večerních hodin, protože to je prostě jako nebezpečný. Jo, tam jít. Na hokej. Jo, tady můžete Jestli to posloucháte, říkám znovu, je nebezpečný jít tam na hokej. No, tady vezmete malí děti, dáte šálu a jdete na kometu, no. A je to vlastně rodinná záležitost. A ten zápas končí v 9 večer, o 9:30 a jdete zpátky tím městem a stane se vám nic. Tam musí hrát dopoledne, aby se to neprotáhlo do večera. Že by tam jako přišli k úhoně, že jo. Asi tak musíme víc cestovat. Jo, myslím si, že to jako když někdo, já vím, že v tomhle jako každý nemá tu možnost, jo. Já zase v tomhle nejsem takový ten jako, že aby udělal papežskou radu, jako cestujte a tak dále. Já jsem to štěstí měl a fakt jako to považuji za štěstí.
A vím, že ho každý neměl, ale proto se teda teď taky jako snažím říkat, ale děcka neblázněte, je to tady dobrý. Je to, taky si myslím, že je to dobrý. Nicméně mě i teda to vaše příjmení, vy nejen, že jste měl možnost cestovat, ale vaše příjmení nezní úplně jako ano, česká výzka. Je fakt, že to cestování jako vzhledem k mojí profesi, tak já jsem v kufrech od malička v podstatě. To mě zní tak tatínek je Řek. Mořsky, ano. Ano, tatínek je Řek, ale to jméno snad prapůvodně je úplně maďarské, protože z té části, odkud pochází můj tatínek Řecka, tak do té části, což je nějakých zhruba asi 200 kilometrů západně od Aten, nedaleko, nebo relativně nedaleko je městečko Delphi, které možná lidi si ještě vzpomenou z dějepisu a ze starých řeckých bájí a pověstí, tam byla ta věštírna, ano. Věštírna v Delfách. Tak do téhleté oblasti se přestěhovalo poměrně dost lidí jako ze střední Evropy, takže tam jsou třeba vesnice, které nesou slovanské nebo maďarské názvy a v řečtině to nic neznamená. Tak je tam třeba vesnice Vůni hora, která je opravdu na úpatí hory, která je na jaře jako posetá bylinkama a nádherně to tam voní. Čili ten název Vůni hora má i jako svoji logiku, ale v řečtině to nic neznamená, název Vůni hora, jako nic. Jako jo. A možná, že jako Vuno je řecky hora, to by ještě mohlo jako být, jako, že by, ale zase je to překlad jako do nějakého slovanského jazyka. No a v řečtině to jméno Kokmotos nic neznamená, tak jsem začal jako brouzdat Google překladač a tak dál a zjistil jsem, že v maďarštině, a teď myslím, že ta podoba toho jména by byla Kükmütes, teď si nejsem jistý nějak tak, jako, že tam prostě dopíšou přehlásky na ta o nebo nějak tak. A teď jsem naraz viděl, jak jsem zkoušel ty různé varianty, tak jako furt to nic nevyhazovala a u jedné to začalo šrotit to kolečko, jsem si říkal, tak teď už vím, co jsem. Jsem myslel, že jsem neohrabaný. Neohrabaný, takže tak to je... čekal jsem, že to bude krásný, milý, inteligentní a ono neohrabaný. Tak to se asi spíš k té řečtině zase. Jo, ale jako ta koncovka os je řecká a můj tatínek je skutečně Řek, takže on jsem přišel v 80. letech studovat a takže takhle to vzniklo. A asi se zamiloval, jak už to tak... Jo, ano. Do vysoké modrooké blondýny je krásná žena dodnes a v mládí to byla fakt kočka vysloveně, hrála basketbal, vysoká modrooká blondýna, co si může Žán z Řecka co studoval a proč přišel studovat zrovna sem? To není... Můj otec byl taky zajímavý, on vlastně vstoupil do komunistické strany Řecka. Na jihu Evropy vlastně byly komunistické strany jako hodně silné, vždycky Řecko, Itálie, Španělsko, Francie taky. A vlastně tak, jako je dneska Erasmus, když to tak řeknu, tak vlastně měli takový jako výměnný program mezi těmi jakoby ty západní státy s těmi komunistickými stranami měli prostě výměnný program studentů jako se zeměmi východního bloku nebo s těmi sovětskými satelity, že, mezi který se taky Československo počítalo. No takže vlastně se objevil tady a začal objevovat ten reálný komunismus a zjistil, že v pátek, nejen v pátek si nic v ovoce a zelenině nekoupí, ale nekoupí tam nic ani v úterý, ani ve čtvrtek, takže myslím si, že taky z toho trošku jako vystřízlivěl tady z toho našeho pojetí komunismu, jak to bylo. No. Tak mladí mají různé ideály. Ale tak jste tady vy. Tak... Jo, jako pro mě to dopadlo dobře. Pro vás to dopadlo dobře. No a tak tím pádem jsme tak jako oslý můstek, jsme u vás. Já jsem se samozřejmě na vás dívala, kdo tady vlastně jste. Ta iniciativa mě zajímala, tak jsem si říkala, kdo je Jiří Kokmotos. Vy jste pracoval dlouho ve veřejnoprávních médiích. No, 25 let je strašidelný. 25 let. A strašně se mně líbilo, a já se podívám, ať to nespletu, máte povolání volná noha v oblasti bavení lidí. A to si říkám, že je krásný povolání, volná noha v oblasti bavení lidí. Tak co to znamená? Tak, já když už jsem byl v médiích, tak já jsem vlastně vždycky říkal takhle. Když jsem byl šéf, ono to vzniklo vlastně tady i potom ten post, nebo ta charakteristika na tom mém profilu vznikla tady v Brně v rozhlase, kde jsem dělal vlastně 10 let šéfa programu, kdy musím říct, že teda naštěstí se nám teda fakt jako moc zdařilo, jo? Že my jsme vlastně se podařilo z toho vybudovat nejposlouchanější regionální stanici, ale v rámci i poměru jako v soukromých stanic, jako v celé České republice.
Brno vždycky bylo velmi silné, já jsem navazoval na mého rozhlasového guru Jaromíra Ostrého, který tady dělal taky vlastně dlouhou dobu šéfredaktora, taky i ředitele, on mě vlastně dostal, jsem původem Pražan, tak mě dostal z Prahy do Brna. To je právě to, co jsme si říkali, že k tomu se ještě dostaneme. Jo. Tak on mě vlastně, my jsme si prostě sedli ohromně lidsky i pracovně a máme Jaromíra do dneška rád moc. A on mě vlastně vytáhl si jako svýho šéfa programu, když šel jsem dělat ředitele. No a tak jsme nějak začali jako dávat takovou filozofii tomu rádu, jsme se snažili hodně zaměřený právě na ten region, na region Jižní Moravy. Nebali jsme se prostě jít i do folklorních a dechovkových záležitostí, což nám vlastně strašně pomohlo v tom rádiu a vlastně to už byla úplně stará Jaromírova koncepce, nikdy jako z přelomu tisíciletí, když to tak řeknu. A my jsme už teda na tom navázali a vlastně se to podařilo podruhé. A to rádio vlastně šlo nahoru, dostali jsme se pak, jak já říkám, jakoby na bednu v té poslechovosti. A já jsem byl vždycky teda takový ten, který chtěl to rádio dělat hlavně jakoby pro lidi. Já nejsem úplně příznivcem toho, že by masová média mělo sledovat 5 lidí a celá veřejnost to platit. Já jsem vždycky říkal, že jako největší výzva pro veřejnoprávní média zejména, anebo pro média obecně, ale pro ty veřejnoprávní tuplem je, protože za to dostávají peníze od lidí, je přinášet jako zdánlivě jako těžká a těžko uchopitelná témata atraktivní formou. Takže já jsem jako hodně dbal nejen na ten obsah, ale i na tu formu. A já jsem dostal takovou jako přezdívku kolotočář z Beethovenky. Tak jsme tady udělali takový, trošku jsme dělali směr kolotočářů, protože Jirka Dušek, ředitel brněnské hvězdárny, zase má v odborné veřejnosti přezdívku kolotočář z Kraví hory. Takže my jsme tak jako byli 2 kolotočáři. A do dneška k sobě máme blízko a jsme kamarádi. Jo? A myslím si, že spoustu těch věcí vidíme podobně. Ale já jsem fakt jako zastáncem toho, že z těch veřejných peněz to máme dělat prostě pro ty lidi, aby prostě ta služba nějakým způsobem byla pro ty lidi únosná. A všichni žijeme svoje životy, které jsou jako mnohdy jako těžké, všichni máme své starosti, lidi řeší prostě rodinné problémy, pracovní problémy, nevím prostě co všechno. A já jsem vždycky říkal, naším hlavním úkolem je ty lidi pobavit. Jasně, v té zábavě jim musíte dát i kvalitní obsah, aby se ty lidi něco dozvěděli, ale taky je musíte nalákat k tomu složitému obsahu i nějakou atraktivní formou, aby je to prostě bavilo poslouchat. No a tak vlastně vzniklo tady tohleto, že se věnuji teď na volné noze bavení lidí. Živím se hlavně tím, že jako jsem hodně v kulturní oblasti, spolupracuji právě hodně s Jirkou Duškem, s brněnskou hvězdárnou, dělám hodně moderace akcí, zejména folklorních a dechovkových, ale i jiných. V Brně děláme festival. Teďka do toho skočím, protože říkáte folklorních, dechovkových. A my už jsme 2krát tady nakousli to, že vy jste Pražák. No, jasně. Takže nám Pražák na Jižní Moravu přišel dělat folklor. Můj děda byl Valach. Tak takže já jsem čtvrtinkový Valach, rodem z Prahy, tatínek Řek, žiju v Brně, takže já jsem takový jako, bych řekl, česko-moravskoslezský kosmopolita. Tak jednak, já myslím, že jakoby, jestli jsem v rodině od nikoho něco jakoby podědil, tak jako povahově, já jsem možná i částečně vzhledově, tak to byl právě můj děda, tady jakoby český, valašský, to je přesný. Tak on měl rád právě jako dechovku a folklor, takže to jako doma to hrálo. A já tu muziku mám rád, protože pro mě je prostě taková jako, pro mě je to fakt jako takový ten základ té muziky. Je to melodický, je to rytmický, všichni tomu rozumí, takže pro mě ta muzika jako je suprová. No a i přesto, že jsem teda vyrůstal v Praze, tak já jsem vždycky jako jezdil hodně po republice. Říkám, já jsem jako víceméně od 15 jako furt v kufrech. Když jsem pracoval v rádiu, tak jsme prostě měli takový jako výjezdní pořady a furt jsme vlastně byli nasáčkovaní někde v regionu. Takže mě tyhle ty jako regionální věci vždycky strašně těšily. To je hezký. S váma se hrozně krásně povídá, ale já se obávám, že už tady nám řeknou, jste dlouzí, to už jako nikdo nebude. To byl vždycky můj problém, já vždycky dlouho vykládám. Je to strašně příjemný bavit se s člověkem, který má spoustu zájmu a který se i prostě nebojí ten svůj názor a ty zájmy vlastně nabízet ostatním. Jenom do toho skočím. To si myslím, že je vlastně strašně jako důležitý.
jako nebát se říct ty věci. Jako většinou, když jako do toho lidi začali tahat jako v uvozovkách to politikaření, jako takový to, jako že tak já radši jako to neřeknu a nechám si to na potom, to vždycky končí blbě. Jako samozřejmě s tím, jako když je člověk jako moc přímej, tak občas jako taky schytáte pár počuní. Což se vám teda teďka trošku děje, že? Jo, Malinka, ale to jsem si všimla nějakých, jako, že ta iniciativa nemá jen obdivovatele. Nemá jen obdivovatele, ale když prostě jakoby to máte dobře vyargumentovaný a řeknete ten důvod jako upřímně, proč to děláte, no tak pak jako už buď to ty, co jsou jako proti vám, tak buď to tam zase napíšou nějakou kravinu a stejně jsi blbec, no tak to už jako potom těžko. No a nebo se odmlčej, protože řeknou, no dobrý, tak on má prostě jiný názor, já ho nepřesvědčím, že? Tečka. No, takže jako říkat svůj názor si myslím, že je strašně důležitý a je to taky podle mě boj jako hodně proti té blbý náladě, protože spousta té blbý nálady vzniká jako z toho nedorozumění. Protože ty lidi si to nejsou schopní říct, jako na ten věc mají názor. Jako. No, to jste teďka asi narazil na něco, co já teda cítím hrozně silně, že ve chvíli, kdy se opravdu si začneme vysvětlovat a kdy si začneme ty věci říkat, tak se najednou to trochu jako rozpouští, jo? Že jasně, toto je ta cesta, no, že se to fakt pročistí. Záleží na formě. Samozřejmě, když si začnete prostě nadávat, jako, no tak jako ty lidi se zablokujou a už jako nikdy s váma se nebudou bavit, že jo. A když se o tom s nima bavíte normálně, nebo máte k tomu nějaký argumenty, že si něco myslíte proto a proto, tak pak jako z 99,9% lidí se domluví. Většinou se domluví, no. Tak děkujeme, že jste začali iniciativu, abychom se dokázali domluvit, aby jsme z té blbé nálady už konečně, jako já si myslím, že fakt máme takových darů tady v České republice a jako přetransformovat si je do spálené země je svým způsobem jako umění. To se vlastně povedla velká věc, ale teda bohužel ne dobrá. No. Bohužel, ale budeme pracovat na tom, že to bude lepší a lepší. Že tu spálenou zemi nějak trošku zase probereme k životu. Tak jo, děkuji vám strašně moc. To bylo opravdu moc příjemné povídání. Budu se těšit někdy příště, někde se jistě potkáme. Asi na festivalech se... Určitě, děláme Brno Brass Fest v půlce června, moc vás zvu srdečně. To je vynikající, to zvu i já se na to hrozně těším, to bývá výborný. Tak vám děkuji za pozornost, našemu hostovi, že za námi přišel, no a budu se těšit zase na nějaké další setkání. Mějte se krásně.